Tak to máme. Takže ahoj a krásný dobrý večer. Vítám vás jménem BESU, Behaviorální ekonomické společnosti v knihovně Václava Havla, které nyní tímto děkuji za to, že nám umožnila zde dnes být. Vítám vás na besedě, jejíž tématem jsou sociální nerovnosti a ekonomická prosperita. Já o tom nebudu teďka nic říkat, protože každý si o tom asi dokážete nějak představit to svoje. A to je na tom zajímavé. Všichni máme nějakou představu o tom, co je to prosperita, co je to nerovnost. A my zde máme šanci podívat se na tyto fenomény z pohledu tří věd. Třetího stepru dorazí, nebude to z mého pohledu. Z pohledu tří věd, ekonomie, sociologie a filozofie. Já už to teda nebudu příliš zdržovat, pouze mi dovolte, abych vám poděkoval za to, že jste dnes dorazili, že jste obětovali svůj volný čas. A dovolte mi, abych představil dnešní hosty. Naši hosty jsou Daniel Prokop z Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy, Michal Hozer z Filozofického ústavu Akademie věd a host, kterého nyní nevidíte, ale který také dorazí, tak to je Petr Janský z Institutu ekonomických studií. A mám pocit, že nyní dorazil. Protože mi to prší teda. Já se zeptám, jestli můžete rovnou mluvit. Tak super. Tak já teda díky tomu, že Petr Janský dorazil, tak já ho požádám o to, aby promluvil. Já doufám, že tady nebudu mluvit jenom já, že to by nebylo moc zajímavý večer, to bych synka asi nešel. A těším se na kolegy, těším se na vás, že budu jim pěknou diskuzi. Tak zkusím být relativně krátký, a kdybych náhodou, což se mi nedaří, většinou bývat krátký, když chci být krátký, ale kdyby náhodou byl tentokrát, tak si pak o to víc jako zkusím ukrást v reakci na kolegy. Myslím, že ta interakce by mohla být velmi zajímavá. Děkuji moc za pozvání. Společnosti, teď jdu ze setkání jinačí společnosti, já tím omlouvám, a jinačí ekonomické společnosti, já tím omlouvám zpoždění. To je Česká společnost ekonomická, což je největší společnost ekonomů v České republice. Za měsíc máme konferenci, kterou máme jenom za dva roky, a tam se budou řešit mnoha témata, která tady budeme diskutovat i my. Naštěstí ekonomie je relevantní vědou, ale bude se řešit takovým způsobem, že většina z nás tady v tom sále by tomu asi nerozuměla, budou to matematické vzorce, empirické výsledky a tak. A takže na začátek bych si rád ujasnil, jakoby, kdo tady jsme. Já jsem Petr Janský, nevím, kolik jsem byl představen, jsem akademik, výzkumník, ekonom, zabývám se chudbou v Česku, v zahraničí, a kdo jste vy, nějaké tváře poznávám. A máme tady někoho, kdo se cítí, že trpí chudobou. Dobře. A koho dál tady máme teda? A máme tady studenty ekonomie, předpokládám. Těch tady bude hodně. Máme? Dobře. A někdo, kdo s ekonomí nemá nic společného? Dobře, tak to máme taky. A myslím, že na vás jakoby bude spíš, předpokládám, zaměřen ten náš celý večer. A takže mým úkolem, jak jsme domluveni, tak je dělat nějaký určitý úvod. To, o čem budeme mluvit, což ale i asi pak kolegové, tak se budou snažit vymezit tu debatu a ne to tím vyhrát, ale takže jako já mám ten první kop, tak mám jako to, že si řeknu, co je ta chudoba, co je ta nerovnost, to je ekonomická prosperita. Já jsem čekal, že tadyhle bude nápis jako to, co jsem teďka řekl, že o sociální nerovnosti a ekonomická prosperita, ale ten název dnešní přenášky jsem si spletl a je teda
Popisky a papíry jsou pro vaše dotazy. No. To je teda název. Dobře. A sociální nerovnosti. Já jsem ekonom, ale často se zabývám otázkami, které jsou na pomezí ekonomie a další vědní disciplín, včetně sociologie, filozofie, to se bojím říct, to by mě můj učitel filozofie z Gimplu neměl rád, kdybych to řekl, ale... To nejsem já. Jo, pardon. Takže... Vy jste student? Ne, nejsem student. Vypadám jako student? Jsem vystudovaný diplomy z Oxfordu a Univerzity Karlovy, když se ptáte, a už nemíním studovat dál, už mě stačilo, už chci měnit svět. Například chci měnit to, aby ve světě nebyla chudoba. Jsem stále takový studentský idealista. Co to znamená chudoba? Chudoba, tak jak ji nejčastěji asi čteme v novinách, tak vlastně není chudobou v tom pravém slova smyslu, tak jak jako já bych ji chápal, to znamená absolutní chudoba. To znamená, někdo nemá kde spát, nemá co dát do pusy, nemá nějaké jídlo. Proto chudobu v České republice, v českých zprávách moc nenajdeme. Jednak protože i v České republice mezi lidmi, kteří žijí na území České republiky, moc nemáme této absolutní chudoby. A zároveň, když té absolutní chudoby lidí, které opravdu mají problém přežít, tak jich na světě bohužel je spousta, ale tak v českých médiích se o těchto lidech v ostatních zemích, ať už je to nějaké africké státy nebo Indie, a tak se v českých médiích o nich moc nepíše. Co v Česku, a určitě ale tadyhle budou lidé, kteří tady by se nazvali, že žijí v absolutní chudobě. Co tady máme určitě, o čem se píše jakoby v novinách relativně často, tak je relativní chudoba. Ono často se používá chudoba pro oba dva názvy, tak já to tadyhle rozdělím, relativní a absolutní chudoba. Tou relativní chudobou je ale víceméně myšlena nerovnost. To znamená, když my jsme tady ti bohatí, si dovolím jako říct za nás všechny, tak někdo je na tom hůř než my. A nemusí nutně nemít co do pusy, ale může být prostě na tom hůř. A tyhle ty lidi, co jakby jsou na tom hůř než my, tak můžeme označit za chudé, relativně chudé vůči nám, i když třeba nemají problém s těmi základními potřebami. Jak jsme na tom v Česku s relativní chudobou? Na to se vás zeptám. U té absolutní chudoby jsem si to dovolil jakoby říct, že to je spíš okrajový problém. Pojďme se o něm bavit taky, ale není to velký problém. Více, teď se ptám na tu relativní chudobu. Je to velký problém pro Česko nebo malý problém? Co myslíte? Velký problém. To nám definovat, kvantifikovat. Jako v hlavách lidí no, tak já se tam jako vás, co si myslíte? Jako já jsem ekonom a víceméně se žiju tím, že kvantifikuju věci, takže jako já jsem zjistil, nějaká čísla mám v hlavě připravená a hned se o to podělím, ale důležité není jako jenom můj pohled a není co důležitá čísla, ale také to, co vy vnímáte. To je přesně ono, záleží na tom, jak to definuje, na čemu to vztáhneme. Když řekneme, že to je opak od bohatých, a bohatý člověk je člověk, který bez koruny denního příjmu dokáže půl roku vydržet. Tak tady něco bude, nějakých 10% nebo něco takového, ale když to bude srovnání, to znamená, že abychom někoho neurazili, tak chudoba je všechno pod průměrem. Tak budeme teda hodně nad polovinou, možná 60, možná 70%, protože to budou všichni lidi, kteří mají menší než průměrný příjem. A v Praze to bude možná ještě víc, protože když si dáme ten průměrný příjem, tak ten vlítne na 30 tisíc v Praze. Kdo má pod 30, je relativně chudej. Jo, přesně tak. To by bylo měření chudoby a měření nerovnosti, jakoby věda sama o sobě, a je tam řada otázek metodologických, které jsou důležité. Jakoby často, ale nechci jakoby právě, ale děkuju moc, a já jakoby budu mluvit ještě o tom, jak se měří nerovnosti, jak se měří chudoba. Ale jakoby zároveň tím nechci, jakoby, když to řeknu lidově, zabít jakoby tuhle tu přenášku, abychom tady se přeli o to, co jak se měří. Jo, to jako to dělám ve svých článcích, a tak zabývám se tím a dívám se na to, ale jakoby to, že to změříme, tak neznamená, že s tím cokoliv uděláme. Jedna věc je jako věci popsat, to děláme nějaký ten pozitivní přístup, ale pak jakoby taky, že jo, často chudoba, nerovnost, někomu z nás to vadí, tak s tím něco chceme dělat,
tím, že to popíše, může být ten první krok, ale rozhodně to samo o sobě ty věci nezmění, nezachrání. Já bych se rozhodl ještě na majetní a nemajetní, protože ty, kdo jsou majetní, tak ty nejsou na někom závisí, ty prostě si můžou to, a ty nemajetní, tak ty musí někam chodit do práce, že jo. No, to je jakoby další dimenze té definice, že jo, tenhle váš kolega, jako velmi pěkně, že je to o nějakém poměru, o nějakých procentech, ale já jsem zatím jako vůbec, kromě toho, že vzít si co do pusy a najít si bydlení, tak jsem mluvil o jaké to nerovnosti se baví. Tady to máme velmi pěkně jakoby sociální nerovnosti nazvané a to je výborné, ale není, a vy jste možná teďka předpokládali, že mluvím o nerovnosti příjmu, já jsem to doufám, že nevyslovil, jo? Ale nerovnosti příjmu, o to víme spoustu. No, o tom jakoby, o tom píšu články sociologie na Česko, na svět, to je dobré. Ale příjmy nejsou to nejdůležitější. Vy říkáte bohatství. Ano, to je naprosto zásadní. Takže jako já nemusím mít příjem, když mám majetek. No ale já tím, pardon, to je jenom majetek, no nás je bohatství. To je mé hatmatilce. Pokud spolehne prostě zahradu a dům, tak jako... Tak je to vaše bohatství. Tak musím jít do práce. Tak, tak. Takže mnohdy je důležitější a... majetek než příjem. Co je dobrý další ukazatel, o kterém se můžeme bavit, který jako tak je spotřeba, která nám hodně říká o tom. To je takový jakoby něco mezi tím majetkem a příjmem, takže kolik si můžu dovolit vydávat peněz a ty peníze můžu brát z příjmu nebo spotřebovat to bohatství. Ten nejstandardnější ukazatel je ale ta nerovnost těch příjmu, abych řekl aspoň jedno číslo, tak Česká republika je jedna z nejméně nerovných společností v Evropě. Snad jsme letos jsme zase vyšli asi jako jako země, kde nerovnost příjmu je nejnižší v celé Evropské unii. A možná s Islandem tam soutěžíme jakoby o nejnižší nerovnost Evropské unii. Takže tam je nějaká proměna, nějaký ukazatel, který se počítá, kolik lidí žije v chudobě, tak v České republice je to nějakých 10%. A je to jakoby české statistické číslo, které vymezuje ty sociální nerovnosti pomocí příjmu a vztahuje k těm ostatním členům společnosti. Já se omlouvám, já si myslím, že jakákoliv diskuze má smysl teprve, když máte nějaký pevný bod, o který diskutujete. Takže já si myslím, že třeba říct 10%, že byste měl říct, jaký je definoval nějaký 10%. Jinak, jasně, já to jakoby doplním, to je jakoby ve dotaz. Ne, ne, takže těch 10%, a někde slyšel o tom, že 10% žije v chudobě v České republice? Kdo z vás? Jo, paráda. A kdo z vás ví, kde se to číslo bere? Já to vím. Paráda. Takže to číslo se vezme tak, že se spočítá průměrný příjem. Z toho průměrného příjmu se vezme 60%, takže pro Českou republiku je to zhruba 10 000 čistého na měsíc, je těch 60% průměrného příjmu, tak jak se to počítá. A ti, co mají příjem nižší než 10 000 na měsíc, tak jsou pod úrovní chudoby. Pak je to trochu svěží, upravuje se to o členy domácnosti a tak dál, ale tohle je to číslo, které teda mnozí z vás slyšeli. A to je to číslo, o kterém se můžeme bavit, ale jak říkám... Takže majetek se tam nezohledňuje. Ne, majetek se tam nezohledňuje. Má vlastní byt, má 10 000. Ale a já to přes ten majetek vezmu jakoby do další části, jakoby, jo, že máme nerovnost, hodně to relativizuji, jo, ale tak na začátek, já jsem udělal obecný úvod, tak jsem dobrý, ale vezmu to jakoby k majetku, řekneme více, máte dotaz. Myslí se na hlavu. Pardon? Myslí se na hlavu. Ano. Takže tam je třeba i pak rozhodující pro Českou republiku, když se to půjde někde pod 10 000, tadyhle ta hranice. Takže Českou důchody nejsou zas tak nízké a většina jich je nad touto hranicí. Takže průměrný důchod v České republice je někde zhruba 11 000 a hodně jsou koncentrované kolem těch 11 000. Takže Česká republika vychází dobře i díky tomu, že starobní důchodci mají, jsou většinou nad tou hranicí, že kdyby měli řekněme o 2000 méně, tak najednou má mnohem větší chudobu, přitom se změní situace jenom o 2 milionů důchodců, což je velmi důležité, takže to berte jako jednu nauku. A bohatství je zásadní a aspoň já, a možná mě kdokoliv z vás opraví, tak jakoby o distribuci bohatství, to znamená rozdělení bohatství, kdokoliv má bohatství, tak v České republice skoro nikdo nebo nikdo nic neví. Takže to mě připadá strašně zajímavé a je to jako oblast výzkumu, které bych se rád věnoval.
ale něco tu nevíme. Kdo z vás slyšel jméno Thomas Piketty? Tak studenti ekonomie se přihlásili a další odborníci. A to je pan francouzský ekonom, a ne ten francouzský ekonom, co dostal teďka Nobelovu cenu, jinačí francouzský ekonom, který vydal knihu, a kde popisuje právě rozdělení bohatství a sbírá naprosto fantastická data o rozdělení bohatství, ale v jinačích zemích než České republice. Má to pro Francii, a pro Ameriku a pro další země a ukazuje tam rozdělení bohatství. A to je to podle mě často důležitější, záleží na tom, jakou otázku se tážete, než to rozdělení příjmu. V České republice tato data nemáme, nebo aspoň nebyla analyzována. Takže to je jakoby apel na budoucí současné výzkumníky, studenty, aby s tím něco udělali, takže apel je na sebe teda tím pádem dám. Nevím, kolik mám času? Kolik ještě? Ještě dám zbývání času. Dobře, takže se bavíme teď o stavu, jo? Co dneska bychom chtěli vidět. Jo? Teď jak kdyby, jo, tu časovou dimenzi jsem úplně opouštěl, ale ta dynamika je strašně důležitá. Mimo jiné, jakoby, doufám, že jsem už řekl, že Česká republika je obecně bohatá země, to jako bych když tak chtěl argumentovat jako s kýmkoliv, kdo by se mnou nesouhlasil. A zároveň zbohatla ekonomická prosperita, a jak říká název přednášky, že? Tak tady je v tom smyslu, že se máme obecně a průměrně, takže to jsou jako důležitá slova, výrazně lépe než před 60 lety, než před 25 lety. Takže, to je... A není to tím, že Česká republika žije na dluh, že má... To může být část toho, no, ale že se, ale jak by obecně řečeno, ani když ta název je a sociální rovnost, se tady objevilo, tak se jedná i jakoby v těch, když se nebudu koukat jenom na příjmy nebo na bohatství, když jsem ekonom, tak používám tyhle ty příklady, a to nejsou zdaleka nejdůležitější věci. A když se budeme dívat na to, kolik lidí můžou rozhodovat o svém osudu, kolik vůbec jsou zdraví, kolik se vůbec narodí zdraví, protože máme nízkou novorozeneckou úmrtnost, protože máme mnohem víc lidí může dneska studovat, než studovalo v nějakých 50. letech. Za komunismu studovalo vysokou školu 10%, dneska nastupuje většina populačního ročníku na vysokou školu, že ty šance jakoby se otevřely. Takže ten jakoby rozvoj, ta prosperita v tom obecném slova smyslu roste. Zároveň, co je důležité, jestli jsme schopni se třeba i mezi generacemi posouvat dál. Jo, tehle ta časová dimenze, jinak jako, se obecně to zlepšuje, tak to je dobré. Ale jestli rodič, jestli když je rodič chudý, má jeho dítě šanci posunout se výš, jaká je tohle ta, jakou šanci má, že syn chudého rodiče nebo dcera chudého rodiče bude bohatý. Tohle to taky sociální věci, nejenom ekonomie měří. A žádná země v tomhle tom není perfektní, že by ty šance byly skvělé, že by tady byla nějaká rovné příležitosti nebo něco takového. A v tomhle tom Česká republika má co dohánět. Prostě na tu vysoké školy, když teďka chodí mnohem víc lidí, tak tam nenutně chodí vždycky jenom ti, co by chtěli víc, nebo ti, co k tomu mají lepší předpoklady, ale chodí tam nejčastěji děti vysokoškolák, tak mají mnohem větší šanci, nezávisle na tom, jaké mají jinakší předpoklady. Takže tahle ta dynamika je strašně důležitá. Já bych to asi nechal tady, abych se nechal aspoň minutku navíc na reakce na kolegy. Jestli nemám žádnou otázku, tak to by to bylo za mě úvodem. Doufám, že to bylo srozumitelné a budu se těšit na pokračování. Já děkuji za váš příspěvek. Jenom pojďme se na chvilku na něco domluvit. Já jsem rád, že ta debata tady funguje, ale aby jsme neskákali do té řeči, aby nás to jako trošku potom nerozptýlilo, tak se pojďme domluvit, že vždycky ten host nám řekne to, co nám chce říct, a potom budeme mít prostor pro rychlé otázky a potom, až všichni domluvíme, tak bude i prostor pro debatu, takže se každý dostane ke slovu. A možná jste si všimli, že na těch sedačkách jsou takové papírky, kdybyste se třeba z nějakého důvodu styděli to říct nahlas ten svůj dotaz, ale přesto jste si mysleli, že by měl zaznět, tak není problém, můžete prostě jenom napsat to,
na ten papírek, napsat, pro koho ten dotaz je, a my to pak tady zařídíme, aby to zaznělo. Tak, já vám děkuju a byla tam nějaká otázka? A já poprosím o další hosta. Dobrý den, já děkuji za pozvání a navážu na kolegu v některých aspektech. Formálně jsem si k tomu udělal takový doplněk, což je ta prezentace, jo, protože hodně tento téma je o číslech a o tom, jak ty čísla interpretovat, takže doufám, že vás to nezahltí, ale budu se snažit to nějak vyložit toho. Navážu na Petra Janského. Já mám tady tři témata. První je diskurs o chudobě. On mluvil o tom, jak se v médiích informuje o chudobě, dejme tomu na té celospolečenské úrovni. Mě to zajímá spíš jakoby na úrovni České republiky. Myslím si, že tady existuje několik takových mýtů, které tvoří mytologie a dokonce jakoby někdy zabraňují těm řešením, protože se to ani nedostane do fáze, že by se reálně diskutovalo řešení, ale bavíme se tady prostě o absurditách. Potom se zaměřím na nějaké světé nerovnosti, které naznačil Petr, když mluvil o vzdělání. A potom dopady nerovností na postoje. Tak. To první téma, víte, kde tenhle člověk? To je, no, Paul Ryan, kandidát na viceprezidenta v roce 2012. A vedle něho, když klikneme, já jsem nevěděl, že to nebudu klikat sám, tak je pan bývalý ministr financí Kalousek. To je taková anekdoticky, ale ilustruje to rozdílnost z těch diskurzů o chudobě třeba v Čechách a v Americe. Jsou to oba zástupci jakoby skoro nejpravicovější strany v tom spektru, nebo pravicové. Tato fotka Polarena je z jeho projevu na severu Ohio před volbama, když on mluvil o upadající zestupné mobilitě v Americe. Amerika má jeden velký problém, a to je, že máte velmi minimální šanci, když se narodíte v chudé rodině, v pětině nejchudších rodin, se dostat z té nejchudší pětiny, natož na vrchol. Ten americký sen jakoby existuje hodně ve filmech, ale reálně moc neexistuje. Ta zestup tam byly tam mnohem nižší než třeba ve Skandinávii i než ve Británii. A Ryan o tom mluvil s dělníkama a navrhoval nějaká řešení, jak tohle to řešit. Tři čtvrtě roku na to, když měla kampaň jakoby vůči pravicová strana, tak ji založila na tom, že žádná chudba neexistuje, protože máme 9%, Petr říkal 10, ono se to trošku líbe, 9% lidí pod hranicí relativní příjmové chudoby. Takže se o tom vlastně nemusíme vůbec bavit. Tady vidíte rozdílnost těch diskurzů, která je daná těma některýma těma mytologiema podle mě. A já se zaměřím tak na tři, můžeme dál. Jedno je, co je ta relativní příjmová chudoba. To at risk of poverty, podle Eurostatu. No, to je nějaký rozdělení příjmu populace, tak to už bylo v Čechách, ale taky jakoby příklad. Na té ose, jak se máte nějakou populaci, na ose upsané příjmy. Když to rozdělíte mediánem, prosím, tak si odřízat do chudší polovy. Jo, ten mediánový příjem. Když si, prosím, uděláte z toho mediánu 60%, tak uděláte takovou lineu, která je na 60% mediánu a říkáte, že lidi, kteří mají příjem pod tím, jsou chudí. To jsou, když klikneme tyhle ty dva kvanty litra, jo, v České republice, nebo prostě část lidí. Problém toho ukazatele je, že on reálně neměří absolutně chudobu, měří jenom nerovnosti. Měří, a navíc neměří všechny nerovnosti, měří jenom vlastně distribuci příjmu v té nižší příjmové polovině. Když kliknete zpátky, tady mám takovou hezkou animaci. Když se zvýšíte příjmy prostě v horní příjmové polovině, narázy by se zvýšily, tak to s tím ukazatelem neudělá vůbec nic. Reálně se zvednou nerovnosti, ale s tím ukazatelem neudělá nic. Když se zvednou příjmy v spodní polovině, kliknou, a zachová se distribuce těch příjmů, to je takový křivka, jak to s tím taky neudělá nic. Ty lidi jsou reálně bohatší, my se můžeme zbavit úplně absolutní chudoby, ale tenhle ten ukazatel zůstane stejný. To je jeho problematičnost. On je jakoby v něčem dobrý, je třeba dobrý v tom, co dělá Petr Janský, že zkoumá různě dopady daňových politik na změnu té relativní chudoby uvnitř České republiky, ale podle mého názoru je naprosto nevhodný na srovnání chudoby napříč zeměma, což je to, co dělá 09 za Kalousek. Mimo jiné z toho důvodu, že ta hranice té chudoby vyjádřena v paritě kupní síly, nebo když se jako znamenuje na cenový hladině v těch zemích, tak je úplně rozdílná. Tady vidíte hladinu chudoby v České republice,
vypočítalo, tam to jsou ostatní státy, jo. A my potom vidíme srovnání, že tady není chudých lidí než v Lucembursku, přitom chudý člověk v Lucembursku je přímo třeba někde tady a je v podstatě má lepší životní úroveň než mediánové nějaký střední zaměstnanec v České republice. Takže to je první věc, jako nepoužívat ten ukazatel na srovnávání chudoby napříč zeměma, anebo s velkým opatrností a upozorňovat na to, že to v každý zemi znamená úplně něco jiného. My jsme srovnatelní v té hladině, kde je ta hladina chudoby, tak třeba s Řeckem, Slovenskem a podobně. Další věc, když teda jako říká, že tohle se nedá používat, tak co se dá používat? Je další ukazatel, to je materiální deprivace. Jako, těch složek může být třeba až 23, Eurostat publikuje 9, jaký věci si nemůžete dovolit? Maso, vytápět dům, nějaký náklady neočekávaný, takhle je tam 9 složek. Když se podívám na to, jaká je pozice České republiky, tak jako v tom, kolik lidí tady trpí nějakou těžkou deprivací, jsme kde jakoby v polovině, nebo nějaký lepší polovině, v tom, kolik lidí trpí lehkou deprivací jsme, zhruba taky v polovině. Prostě jsme taková poměrná země, lepší než většina postkomunistických států, horší než většina západní Evropy. Je to zhruba tam, kam byste se člověk jakoby intuitivně tu republiku zařadil, pokud si někde cestoval jakoby napříč na tom východě a západě. Jo. Ten ukazatel má své problémy, ale mnohem hodnější teda podle mého názoru na tyhle ty srovnání. Když jdeme dál, tak to byla jedna mytologie. To byl ten mýtus té příjmové chudoby, že u nás neexistuje a tudíž u nás neexistuje chudoba jako taková. Druhý mýtus je podle mě to, z čeho vyvírá hodně debat o chudobě v Čechách, to je, jestli si Češi náhodou moc nestěžujou. Prostě všichni se stěžují a děti ani nikdo chudej není. To je 9% chudých lidí. Když se na to konkrétně v datech jo, a srovnáte si, kolik procent populace je zasaženo těžkou materiální deprivací, to je osa X, a kolik výzkumy říká v různých státech, že jejich stav, jejich domácnosti je velmi špatný, ekonomický, tak zjistíte, že tam je jako silná korelace a ve většině států to fakt odpovídá, ta subjektivní chudoba odpovídá tomu reálnému zasažení toho materiální privací. Česko se nějak neodlišuje od toho, jsme prostě na té ose, jestli se něco odlišuje, je to třeba Řecko, což já se třeba vysvětluji tím, že tam byl velký posun v té materiální privací v posledních dvou letech. A oni jsou prostě zvyklí na jiný standardy z posledního let. Naopak Bulharsko je spíš pozitivní v tom subjektivním vnímání oproti tomu, jaký je ten reálný stav, protože jsou na tu chudobu jakoby zvyklí, jo. A ty jim to nechci nějak, můžu tam být jiný důvody, ale tohle se asi bude jedný z těch hlavní. Takže tohle je podle mě mýtus, že si moc stěžujeme. Možná si moc stěžujeme na politiky, že jsou to všichni hajzlové a kradou, ale na takovým tom, jakoby, jak hodnotíme vlastní ekonomiku, bych řekl, že takový, nebo vlastní životní úroveň, tam není nějak žádný problém. A třetí mýtus je, podle mě se strašně zaměřujeme v České republice na takzvaný tvrdý data. Já jsem zažil tohle diskuzí, kde mi říkali, že Gini koeficient je v Čechách 25,6, když to prostě v nějaký jiný zemi 24,7 a že tady argument je úplně nesmyslný. Prostě to je obsesivně zaměřujeme na tvrdý data. Viděl jsem prostě články, kdy někdo říkal, že příjmová chudoba klesla z 9,2 na 8,8 nebo stoupla třeba a že to znamená, že se do chudby propadlo jedno okresní město. My si musíme uvědomit, z čeho ty čísla pocházejí, než je začneme číst. Pochází to z výzkumu veřejného mínění. Asi málo kdo z vás věří výzkumu veřejného mínění, třeba když se jedná o politiku nebo něco jiného. A tyhle ty čísla prostě pocházejí jako z analogických zdrojů. Je to prostě třeba v Čechách výzkum EUS od Českého statistického úřadu, který má x tisíc domácností, ale je zatížený chybovostí. Prostě, 30-60% lidí tam neodpoví, pokud tam neodpovídají chudí, tak se třeba sníží jakoby, ty věci o chudobě. Jsou tam další zdroje chyb. Neměli jsme to přeceňovat ty tvrdý ukazatele, například, když to srovnáváme s nějakým subjektivním pocitem. Může to dotknout. Proto já se třeba například bojím interpretace, že bychom byli nejrovnostářtější země v Evropě. Myslím si, že vzhledem k těm chybovostem, které v tom jsou, v těm ukazatelích se dá, že tam ta část těch zemí je v podstatě nějaký jako dost rovnatelná, je to nějaká podprůměrně nebo nadprůměr rovnostářská skupina zemí. To jsou data OECD, které jsou srovnatelné. Tak to jsou tři mytologie, na které bych si dal pozor, když se o tom bavíme. A přejdu k tématu, jakoby, který je možná důležitější. A to je, že v těch nerovnostech nejde jenom o příjmy, ale taky zasažení různými riziky. O tom tady mluvím už
veterinářský, který se v okolnosti rozumu tam psal studie, takže, takže to potom může doplnit. V Čechách vy víte asi, že je dost nízká inflace, minimálně poslední dva roky, ale její dlouhodobý charakter je to, a to nejen z těch 2005 až 2013, že zdražují tzv. Mandatorní výdaje domácností. Takže grafy ukazují na to, že zdražili výdaje mezi těma rokama 5 a 13 celkem, nebo na to vykává celková inflace, a na to bylo zdražování v těch položkách věcí, které se někdy nazývají povinnými výdaje, potraviny, bydlení, zdraví. Víte, že Čechách zdražovali mnohem víc než průměrně v Evropě, jo? Že tady byla ta inflace mnohem nerovnoměrnější. Problém tohoto je, že určitý domácnosti, jako jsou třeba důchodci nebo nízkopříjmové domácnosti, mají složený ten spotřební koš z mnohem větší části z těch povinných výdajů. I přes 50% některých typů domácností. Což se samozřejmě promítá do toho, jak rostou nerovnosti. Můžou prostě příjmy stagnovat a reálně díky tomuhle trendu životní úroveň lidí se rozvírá. To je vidět na tom grafu, který já jsem si To jsou ty 30 Kč, ale další asi věci, které se týkají ceny léků a podobně. No. A když půjdeme dál, to se můžeme o tom bavit potom podrobněji, tak kromě toho Gini koeficientu a dalších ukazatelů, když to je jeden ukazatel chudoby, to je, nebo nerovností, to je srovnání, kolik bere horní 10% populace a spodní 10% populace, to vydělíte. To je tohleto, čeká je tohleta čára, je to na těch nějakých 4 až 5 násobků, bere těch horních 10% proti těm spodním. Což je poměrně malá nerovnost ve srovnání s jinými zeměma. Ale dá se spočítat, jaký je tenhle ten rozdíl, ten nepoměr v příjmech, které jdou na nějaký existenční minimum. Například v tomto případě já jsem se to existenční minimum zvolil ty povinné výdaje spodní pětiny domácností. To jsou povinné výdaje, které umožňují zhruba v České republice netrpět nějakou masivní materiální deprivací, jo? To, co platí ta spodní pětina domácností. Když učítáte příjmy domácností na tyhle výdaje, tak samozřejmě jako podle očekávání ta nerovnost mnohem vyšší, ale co je zásadní, proč o tom mluvím, je, že se mnohem rychleji zvyšuje. Jo. S tím, jak se zvyšovaly, jak se zdražovaly tam ty povinné položky v povinných výdajích, tak se výrazně zvyšuje. To je prostě věc, která v těch příjmových ukazatelích není úplně vidět, ale není dobrý ani zapomenout. Když půjdeme dál, další věc je zadlužení. Nevím, jestli jste se někdo se k tomu zabýval zadlužení. V Čechách je relativně malý zadlužení celkově domácností vůči třeba HDP. Není už tak malý, když to srovnáme třeba s finančními aktivama těch domácností, jo, což myslím, že má větší smysl. My jsme dělali výzkum pro OSN v sociálně vyloučených oblastech republiky český a slovenský. A ten výzkum probíhal dalších nějakých 10 zemích, takže dohromady 12 zemích. Tady jsme se tam na zadlužení, kolik lidí má dluhy nebo nějaké spotřební půjčky a podobně. A vyšla z toho zajímavá věc, že v těch českých sociálně vyloučených lokalitách je to úplně zdaleka největší procento lidí, jak je zadlužený a má nějaké spotřební půjčky. Možná tak ještě maďarský postulatelný. Proč to je? Můžou tam být vlivy jako nějaký jako na straně těch lidí, ale ukazuje se, že v České republice mnohem víc lidí má půjčky z nebankovních společností a takových těch lokálních lichvářů, jo, oproti těm zahraničním zemím. Není to tím, že by ty lidi byli chudší nebo méně vzdělaný, protože když si znáte sociálně vyloučené oblasti třeba na Slovensku, tak to je jakoby mnohem horší stav proti Česku. To je zajímavé, prostě český chodí z těch sociálně vyloučených oblastí jsou víc zasažení zadlužení podle těch výzkumů. Když se posuneme dál, tak téma nezaměstnanosti. Tohle už Čechách relativně má nezaměstnanost, ale oproti Evropě výrazně víc zasahuje nevzdělaný lidi. Respektive výrazně víc se liší v tom Česká republika, jak zasahuje nezaměstnanost vysokoškoláky, středoškoláky, základoškoláky. Tady má vysokoškolák nějakou zhruba 10% šanci oproti základoškolákovi, že bude nezaměstnaný. V Evropě to není takový rozdíl. Podobná věc se dá ukázat v materiální deprivaci, když překlikneme. V Čechách je rozdílná šance, že budete trpět chudobou, tu těžkou materiální deprivací, podle toho, jakýho se dostává vzdělání. To znamená, že to riziko, nebo ty rizika a ty chudoby zasahují hrozně rozdílné jiné části populace. Teďka byste si řekli asi, že
na jednu stranu to může být dobře, že jakoby tím, že vystuduju tu školu, ano. Takhle, významný je to, když udělám poměr těch šancí, že bude takový materiální privací takhle a takhle. Jako. Tady třeba, jakoby je to tak asi na hranici významnosti, zase ty výzkumy jsou hrozně robustní. Jo. Technická, to samozřejmě záleží na velikosti vzorku, když je vzorek jenom velký, tak to významný je. Takhle, samozřejmě, no, ty vzorky jsou, ty výzkumy statistických úřadů, který tohle zkoumají, jsou hodně robustní, tam jako prostě třeba asi 8 tisíc domácností a 12 tisíc respondentů třeba, jo? Jako, že to není tak, jako by někde udělal někdo výzkum na tisíce lidech. Jo? Ale abych se vrátil, tohle by mohlo být dobře, kdyby to vzdělání záviselo jenom na mých schopnostech a na tom, jak se snažím. Protože bych se mohl eliminovat vlastní chudobu tím, že jsem chytrej, což je teda otázka, jestli to vlastně jako by je spravedlivý, jo? Protože to jsem zdědil svoji inteligenci, ale tím, jak se snažím, bych mohl eliminovat vlastní chudobu. Otázka, jestli to platí v Čechách. Ten graf je asi nejsložitější a možná nejzajímavější z toho, co jsem tady možná mluvil. Je to šance na dosažení vzdělání člověka podle toho, jaký vzdělání měl otec. Když má váš otec v Čechách vysokou školu, tak máte asi dvoutřetinovou šanci, že ji zopakujete. Tohle to je teda na lidech, kteří studovali po revoluci. Je to věková kohorta 26 až 43 let. Takže dneska to je ještě vyšší, ta šance, že dosáhnete tu vysokou školu trošku. Ale po revoluci to vypadalo takhle, prostě v té celkový kohortě. To v tom se nelišíme s zahraničím v těchto šancí, když je váš otec vysokoškolák. Čím se lišíme je, že u nás má člověk mnohem menší šance dosáhnout vzdělání, když pochází ze sociálně slabších skupin, což je tady reprezentovaný tím, že jeho otec je základoškolák. Prostě u nás existuje větší reprodukce vzdělanostního statusu mezigenerační. Což vytváří jakoby otázku, jestli to je vlastně spravedlivý teda o tom, jako, že ty skupiny jsou jinak zasažený těma rizikama. Zřejmě asi ne. Proč funguje tahleta mezigenerační reprodukce vzdělání Čechá hodně? To má víc vysvětlení. Zabývá se celý knihy. Já úplně doporučuji jednu, která vyšla v sociologickém ústavu, napsal Matěju Straková, Veselý a další lidi. Jednou příčinou jsou primární vlivy toho prostředí. To znamená, že ty lidi jsou chudší a nemůžou si dovolit někam vysílat syna, jako do Prahy studovat. Jednou příčinou je samozřejmě inteligence, která se jako dědí, a když je o té základoškolách, tak syn má menší šanci, že bude inteligentní. Ale to je jenom dílčí faktor. Velký faktor je český vzdělávací systém, který hrozně brzo diverzifikuje ty vzdělávací dráhy. A tím znemožňuje člověku, který je chytrý, ale tím svým sociálním prostředí jde třeba na učňák nebo nějakou školu bez maturity, v podstatě se posunul v tom vzdělávacím systému. Jo. Jsou tam další vlivy, které se spolu propletají. U nás je mezi lidmi s nižším socioekonomickým statusem připisována menší role vzdělání a jeho vlivu na dosažení úspěchu, než mezi lidmi, kteří mají už ten vyšší socioekonomický status. Každopádně jakoby ty děti za tohle třeba nemůžou a dědí tu svoji socioekonomickou pozici. Existuje tam zejména jakoby uvízlutí v té chudobě těch rodičů, protože dneska třeba málo dětí nedosáhne na maturitu, ale takřka jakoby jistotou jsou ty děti z těch nejnižších socioekonomických pater společnosti. Cikány to jsou asi taky, ale těch je tady tak málo, že to nejsou jenom oni. No. A když jste zmínili Cikány tak, nebo ty Romy, tak třeba v tom otázce to zadlužení, když jsme to rozdělili na Romy a neromy v Čechách, tak tam není velký rozdíl v zadlužení. Jo. To je prostě vliv společenského prostředí a nastavení, fungování, vymáhání a poskytování dluhu. Není to prostě o tom, že ten člověk je Roma, zadluží se. Třetí moje téma, který asi rychle proč musí končit, jo, to jsou nějaké dopady těch nerovností na postoje. Že ty nerovnosti mají problém jako sami o sobě, že jo, takový ty věci, že ovlivňují spotřebu ty nerovnosti ve společnosti. Jsou zajímavé mezinárodní analýzy, které dokazují, že míra nerovností může mít vliv na míru korupce v té společnosti. To jsou udělané těma regresními analýzama mezinárodníma a podobně. A tady mám dvě věci, které mi připadají závažné v České republice.
Dá se sledovat v poslední době nebo v posledních letech pokles důvěry v instituce, politické strany a vůbec v to, že demokracie je třeba jediný možný způsob vlády, nebo nejlepší možný způsob vlády. Většinou to zůstává takový o to konstatování, ale když se kouknete za ty data, tak zjistíte, že to je velmi ovlivněné těma nerovnostma. Lidi, kteří mají špatnou životní úroveň, ve výzkumě říkají, že nemají možnost se vyjadřovat k jiné společnosti. Oni prostě cítí, že ačkoliv tady formálně jakoby svoboda slova je, tak oni nemůžou využívat. Zajímavé, že tohle se zvedlo, tenhle ten postoj po tom, co byl zvolený Zeman, což byl asi symbol, pro řadu lidí jakoby symbol toho, že vyjádřili nějakou svou společenskou pozici volbou Miloše Zemana. Další slide je podobný, a to je, nakolik lidi důvěřují, že demokracie je lepší než jakýkoliv jiný způsob vlády. To tak jako je velmi diverzifikovaný podle životní úrovně, a to jak subjektivně vnímaný životní úrovně, tak objektivně a přímo. Jo, mezi těmi objektivními a špatnou životní úroveň to říká 22%. A je tam hrozně těch lidí, kteří říkají, že pro lidi, jako jsou oni, to vlastně vůbec nemá smysl, nebo nemá jako význam, jestli demokracie nebo ne. Tohle to může být problém, protože politologové kvantitativní jako Adam Převorský ukázali, že jakoby přežití demokracie závisí na určitých ekonomických ukazatelích. A ty data můžou ukazovat to, že se tomu můžeme taky bát. Neříkám, že to jakoby tady nastane, ale je to prostě vždycky riziko a může to být zprostředkovaný právě růstem nerovností. Jo. Takže to je takový závěr, že asi nemá co to podceňovat z více hledisek nerovností. Ačkoliv nemusí být masivní, tak mají svoje důsledky. Tak to je všechno. Děkuji za pozvání do knihovny Václava Havla, zde jsem ještě nemluvil. Příjmové nerovnosti tak od počátku byly chápané jako něco nepřirozeného. Podíváme-li se na dějiny evropského myšlení, tak už v antice Aristoteles, Platón, částečně sofisté, se snažili legitimizovat existenci nerovností. V této tradici pokračovali jak ve středověku, tak v novověku. Například John Locke hovoří o tom, že bohatství je zdůvodněné prací. Svědčí to o tom, že celé dějiny evropského myšlení usilují o zdůvodnění toho, co je nepřirozené, o zdůvodnění nerovností. Zdůvodnění nerovností nalezneme i, samozřejmě snaží se o spoustu jiných věcí, ale tento prvek zde je obsažen od začátku. Dalším příkladem pokusu, jak zdůvodnit nerovnosti, je sám neoliberalismus. Můžete si povšimnout jedné zvláštní věci. Neoliberálové hovoří o tom, že nerovnosti sice nejsou špatné, ale je to proto, že nerovnosti vznikají tím, že tu jsou schopní, pracovití a ochotní přijmout riziko a tím pádem mají nárok na vyšší příjem než ti ostatní. Tam se to většinou dává do opozice. Znamená, že na jedné straně jsou ti schopní, na druhé méně schopní nebo neschopní, opozice neschopní. Pak jsou pracovití, na opačné straně jsou líní, pak jsou ti ochotní přijmout riziko, na opačné straně jsou neochotní přijmout riziko. V tom už je určitý
jak bych řekl, ideologický červ, protože těch lidí, kteří jsou na vrcholu příjmové nerovnosti, kteří mají nejvyšší příjmy, je vždy menšina, stále menší menšina. Neoliberalismus jim připisuje jaké vlastnosti? Připisuje jim, jak jsem řekl, schopnosti, pracovitost, schopnost přijmout riziko. Když to většina tyto vlastnosti má v menší míře nebo je vůbec postrádá. K jakému typu myšlení to vede? Vede to k tomu, že nakonec demokracie samotná je problematická. Protože v demokracii rozhoduje většina, aspoň teoreticky. Ale většinu tvoří právě ti neschopní, ti, kteří nejsou ochotní přijmout riziko a ti líní. Takže zde je už jenom krok od neoliberalismu ke zpochybnění demokracie. Vidíme to pak u některých projevů, nechci jmenovat i některých českých politiků nebo novinářů. Stává se to jistou utajovanou nebo možná perverzní intelektuální módou jistých kruzí zpochybňování demokracie. Kvůli tomu, že v demokracii přece nebudou, že v demokracii většinou rozhodují ti neschopní. Když se podíváme na několik základních ekonomických údajů, zjistíme pozoruhodné věci. Růst produktivity se zvyšuje poměrně strmě od 50. let ve vyspělých zemích. Růst produktivity pokračuje až do současnosti. Nenajdeme tu žádný výrazný zlom. Růst produktivity stoupá. Vedle toho se můžeme podívat, každý si to dokáže představit, že nebudu vám to tady malo tady něco pouštět, abychom si cvičili imaginaci, tak pak máme jiný graf, a to je růst reálných mezd. Reálné mzdy ve Spojených státech, v západní Evropě, tak kopírovaly růst produktivity. Ale kopírovali ho jenom do zhruba 70. let. Od 70. let se obě křivky rozcházejí. Produktivita roste dál, ale reálné mzdy stagnují. My se můžeme ptát, kam se poděl celkový národní produkt. Někam musel zmizet. Odpověď najdeme opět v základních ekonomických údajích. Zhruba od 70. let ve Spojených státech vzrostl ekonomický příjem 400 nejbohatších domácností, to je to příslovečné 1% nejbohatších, o 277%. Když se podíváme na jinou statistiku, tak v roce 1970 vrcholoví manažeři nejbohatších korporací tak vydělali na $1 průměrného dělníka $45. Oni dostali $45, průměrný dělník této společnosti dostal jeden. V současné době na $1 dostávají $1723. Pokud přijmeme neoliberální doktrínu, znamená, že vlastně příjmy těch nejbohatších se odvíjejí od pracovitosti, schopnosti a tak dále.
tak nejbohatší pracují o 277% víc než v 60. letech. No, nebo prostě o 1000% v jiných měřích podle jiných ukazatelů. Čili je to šlo k jakémusi zázraku nebo přepodstatnění, jsou to zkrátka nad lidé ničovští. Duš upsal na specifikovat, to tomu se už jen dosah diskuzi, to je na politická marša ekonomie na dlouho. Takže pak vznikají knihy, které popisují a kritizují daný stav. Třeba jedna se jmenuje, jednu napsala kanadská autorka Freelandová, jmenuje se Plutokrec, kde uvádí, že nejbohatším lidem v Americe se tak dobře jako dnes naposled dařilo na konci 20. let 20. století. A pak se můžeme podívat na to, jak to je s většinou společnosti. Opět se píšou nové knihy, které chtějí zachytit charakter a ekonomické postavení většinové společnosti. Tak asi nejznámější pojem, který se objevil nedávno, je pojem prekariát. Jeho známá kniha nebyla přeložena do češtiny, jejímž autorem je Guy Standing. To popisuje vznik prekariátu, ta kniha má podtitul Vznik nové nebezpečné třídy. Můžeme to chápat buď v úvozovkách, nebo bez úvozovek. Ten prekariát znamená ty, kteří nemají jistotu práce, kteří nemají zajištěnou trvalou práci v jedné nebo ve dvou společnostech, jak tomu bylo dřív. Nýbrž musí hromadit různé úvazky s tím, že jejich práce je nejistá, že tyto úvazky mohou ztratit a mohou se propadnout mezi nezaměstnané. Jsou to ti, kteří jsou na hranici chudoby a zároveň pracují. Někdy se tomu říká také pracující chudí. Ten Guy Standing ukazuje, že vlastně mezi tuto vrstvu se propadá stále více příslušníků středních vrstev. Takže na jedné straně z 1%, je to nakonec termín to 1%, který razil Joseph Stiglitz, známý ekonom světového renomé, tak u toho 1% rostou poměrně strmě příjmy, na druhé straně se zvětšuje prekariát. V jednom výzkumu OECD z poslední doby se dokonce říká, že dnešní příjmové nerovnosti, chápané globálně, tak jsou stejné, jaké byly v roce 1820, před 200 lety. Čili mojí hlavní otázkou je, jak dnes mohou být neoliberálové. Jak je možné, že někdo věří tomu, že opravdu trh, případně trh bez jakýchkoliv přívlastků, může něco řešit, když existují tyto jasné trendy. S tím, že neoliberalismus, tu existuje neoliberální politika, tu existuje právě od 80. let, myslím teď, je v západních zemích, v Velké Británii, ve Spojených státech. A pak
se můžeme ptát ještě na jinou věc. Nemůžeme, dobře, tak málo kdo věří v neoliberalismus. Přiznává to třeba Alan Greenspan, bývalý šéf Fedu v Americe, když měl slyšení v kongresu, tak řekl, ano, mýlil jsem se, moje konstrukce, že trh omezení vlivu státu, tak pomůže ekonomice. Všechno to ztroskotalo. Neoliberálové prostě, je těžké být neoliberálem. Ale ta hlavní otázka je, čím můžeme být, když ne neoliberáli, tak čemu máme v ekonomické teorii, nebo i v sociální teorii, nebo i co se týká nějakých politických projektů, čemu dnes věřit. Protože keynesiánství nebo neokeynesiánství podle všeho není také východisko. Jsou tady určité důvody, proč ani neokeynesiánství nějak nezabírá. A na tuto otázku nezná nikdo odpověď. Tudíž je zapotřebí něčeho jiného. A to je víra v nemožné. Děkuji za pozornost. Já vám děkuji. Ačkoliv já mám pocit, že to zůstává tak otevřené. Ale to je výborné, protože teďka přichází prostor pro tu debatu. Takže je to na vás. Já bych ještě poprosil, kdyby byly nějaké stydlivé dotazy, tak to posílejte ke mně. A ještě bych chtěl upozornit na jednu skutečnost, a to je, že po skončení akce máme rezervovanou kafe, maraton, nějakých 15-20 míst, takže myslím, že se tam pěkně můžeme veselé potom přesunout. Je to kafe maraton, je tady v Černé ulici, je to asi 3 ulice odsud směrem na Kopry, máme. Si bylo navázat na ten konec. Já si osobně myslím, že každý, kdo není úplně slepej, musí vidět, že ekonomika bez trhu prostě nemůže fungovat. Jo, takže myslím si, že otázka nemůže stát tak, jako jestli trh ano nebo ne, ale jestli trh bez přívlastků. A pak si myslím, že ta otázka se musí položit, jaký přívlastky by k tomu trhu měly existovat. Myslím, že se jich zkoušelo mnoho a žádný nebyl tím spasený. A to samých nerovnosti. Lidská nerovnost je prostě motorem pokroku. My se snažíme každý den dělat svoje věci, svou ekonomickou činnost, protože chceme být lepší, bohatší, získat lepší partnerku, prostě být lepší než ti ostatní. Samozřejmě v nějaké společnosti dodržovat pravidla. To znamená zase, jaká ta nerovnost je ještě dobrá, jaká ta nerovnost už je špatná. To si myslím, že jsou ty otázky, ne jestli nerovnost ano nebo ne. A jestli trh ano nebo ne. Ale jaký přívlastky a jaká už nerovnost je, řekněme, špatná pro tu společnost. Já jsem nedávno studoval akční program KSČ z roku 1968, jo, kde se právě zdůrazňuje role trhu. Je zapotřebí samostatní podniky, aby se staly hospodáři. A Dubček a další také pracovali s koncepcí trhu. Ale ten trh byl v jiném ekonomickém prostředí, než je současný trh, nebo byl trh v 60. letech. To znamená, ten trh samotný jsou prostě směnné vztahy mezi ekonomickými aktéry. Ale pak je otázka, jaké jsou výchozí pozice těch aktérů. Jo? Žijeme v ekonomice, kde jsou tyto pozice dost až extrémně nerovné. Na jedné straně to jsou studie, nedávno vznikla jedna studie vypracovaná švýcarskými ekonomy v Curychu, která ukazuje, že nastala taková koncentrace v majetku nebo koncentrace korporací, že nakonec je tady jenom určité jádro korporací, které obsahuje asi 13 korporací, které jsou vzájemně propojené navíc.
A na druhé straně jsou prostě, že jo, ti, kteří si myslí, že když budou dobře, poctivě pěstovat zeleninu, takže trh to ocení. Jo, ale ten trh v okamžiku, kdy nastanou tyto extrémní rozdíly, přestává fungovat. Co je to řešení? No, to řešení je, že jo. No to řešení, že když budeme postupovat logicky a řekneme, dobře, tak ať je trh, jo, ať teda je tady ten směrný vztah, jo, mezi různými aktéry. Dnes ten trh je silně deformovaný, existující nerovností těch jednotlivých aktérů. To znamená, že pokud chceme, aby ten trh opět fungoval, tak bychom měli zmírnit nebo prostě co nejvíc nakonec omezit tyto výchozí podmínky. Jo, čili kdybych to řekl jasnými slovy politické teorie, je to jeden směr, tak myslím, že ten směr je třeba možný k takzvanému tržnímu socialismu. Jo, to tady usiluje, jo, je to, liší se to prostě od klasického marxismu všech těchto věcí, ale usiluje, jo, je to určitá hypotéza, jo, jako jsou jiné hypotézy v ekonomické teorii, že tu existuje trh, který bude oceňovat nějaký výkon nebo nápaditost a tak dál, ale výchozí podmínky budou pokud možno rovné. Nikoliv odměna, ale výchozí podmínky. Myslím, že já můžu to znamená, ty to všechno všem sebrá, naházet do jedný to všem dát stejně a začít od znovu, jo? Nebo jak byste to třeba udělali? Třeba, já nevím, řekněte. Jsou přímé a nepřímé nástroje, jo? Přímé, že jo, tak ty jsou, to jsou nástroje prostě přímé politické moci, jo, ale pak jsou nepřímé nástroje, jako je třeba jiné nastavení daní, že jo, a další věci, jo, které mohou působit nepřímo tak, aby vyrovnávaly ty nerovnosti. Já klidně navážu, že tadyhle třeba ta poslední věc, tak s tím naprosto souhlasím a je to jako zájem mého výzkumu s kolegy, a to jsem měl uvést, abych tady udělal reklamu, třeba ta studie, co zmiňoval kolega Daniel Prokop, tak na dopady inflací na různé typy domácností, na chudé, na důchodce, jak ta inflace zatěžuje víc, tak to vydalo Think Tank IDEA, což je Institut pro demokracii a ekonomickou analýzu při akademickém pracovišti Sergeji, takže tam najdete tu studii k nerovnostem způsobeným inflací, ale mám tam spoustu dalších zajímavých studií ke vzdělávání, k nerovnostem ke vzdělávání, k sociálnímu systému, k důchodovému systému. Teď, na čem pracujeme a co jsme dneska diskutovali s kolegyní, tak je přesně to, jak ten český daňový systém, ale i sociální systém, jak ovlivňuje ty nerovnosti. Takže to je takový jakoby detail, jo, ale důležitý detail. Takže jako já si myslím, že ty nerovnosti, jak říkal pan Tazatel, tak já si souhlasím, že ty nerovnosti tady budou, ale můžeme je nějakým způsobem ovlivňovat, že můžeme je vylepšovat. A jedna důležitá role sociálního systému je podle mě, aby ty nerovnosti byly nižší. Takže my se s kolegy díváme, možná pro vás to bude znít, že na to by se někdo už měl dávno dívat, a tak tomu až tak není, bohužel, tak se přesně díváme, jak moc ten český sociální systém a daňový systém, jak mění ty nerovnosti v České republice, jak ovlivňují to, kdo má nižší, kdo má vyšší příjmy. A on tím systémem hýbe, mění to rozložení těch příjmů, ale příliš nemění tu nerovnost v České republice, jenom mění to složení těch lidí, ale stále jakoby ta nerovnost zůstává podobně vysoká. Takže pro mě jedna z motivací, jakoby, co s tím dělat, přispět tou svou troškou a tím, že rozumím těm konceptům, umím dělat z daty, umím statistickou analýzu, tak je spolupracovat s Ministerstvem práce a sociálních věcí a obecně s veřejnými instrukcemi, které toto mají v popisu práce, a pokoušet se ten systém vylepšovat a dělat to, co dělá. Takže je to maličký kruček, ale vede to k zlepšení. To je jakoby, co mě pomáhá vstávat ráno. Tam bylo několik měřítek, jak se měří, tak to bylo. Byl tam třeba ten poměr lidí, který je jako 60% mediánu. Potom ten, co byl, mě přišel docela zajímavý, ten poměr mezi tím, kolikanásobek vydělává domácnost
devátém decimalu a v tom prvním. A když jsou tady takovéhle snahy nějak jakoby třeba měnit, dělat nějaké politické kroky pro to, aby se měnily, takže jsou nějaké konkrétní cíle, které skoukají na tenhle nebo tenhle ukazatel, který jakoby tady hrajou největší roli. A pokud a nějaký z nich je převládající, na ten se nejvíc soustředíme, tak jestli je to správně, jestli by to nemělo být nějaký jiný. Já to se to určitě odpovídá, ale tato situace dá se potom působit na tématu valorizace důchodů. Protože že inflace na spotřební koši důchodců byla v posledních asi 15 letech nebo 12, 1,5 násobná oproti průměrnému Čechovi. Jo. A teďka my jsme byli v dlouhou situaci, kdy ta politika byla nastavená tak, že se valorizovalo o plnou inflaci, ale tu jakoby normálně tu kupovační a 1/3 růst mest. Jo. A v podstatě jako ono to přesně skoro kopírovalo to, o kolik je vyšší ta inflace na spotřební důchodců, proto se jim držel poměrně jak bylo, že konstantní životní úroveň těm důchodcům od jisté doby. Ale stejně bych řekl, že to je koncepční. Jo. Já si třeba myslím, že by měla být nastavená valorizace důchodů vzhledem k růstu životních nákladů na spotřební koši důchodců. A měla by tam být nějaký minimum, nemusí to být 100% valorizace, ale může být 90%, aby byla... Dobře, ale jako je lepší tu valorizaci nastavovat podle ukazatelů, který s tím nesouvisej, aby jednou jim to moc přidávalo a po druhém to moc ubíralo. To je úplně nesmysl. Měl by to být nastavený podle ukazatelů, který souvisí s životní úrovní. Jo. A no prostě krásná byla potom argumentace při snižování té valorizace, že se úplně zapomnělo, že tam je nepoměr mezi inflací na spotřební koši důchodců a inflací jakoby obecnou jako řada vystoupení pana ministra Drábka a další, že jim garantovala, že to bylo pořád o tu inflaci. A to byl podvod, jo. A vím, že i lidi jako třeba Daniel Minich a Petr Jánský na to upozorňovali, a to nejsou lidi, kteří by byli levicoví, jo. Prostě myslím, že jsou opatření, které jsou jdou trošku napříč tou kategorii levice pravice, které jsou jako spíš férový a férový. Já si rychle přijdu další polivčičku, kde kolega opět zmínil další studii, idea, která byla k valorizacím. A teď ještě vyjde druhý článek, kde to někdo stejné to, co teďka říkal kolega, to je separátní. A to je problém celkový. Já jsem myslel, že jeden z cílů sociálního systému je snižovat ty nerovnosti. Ale on to není jasně stanoveno. A na to teďka kolega právě narazil u těch valorizací. Že tam není jasně stanoveno, co ta valorizace má dělat. Má jim udržet jakoby stejný poměr ke zbytku společnosti starobním důchodcům, nebo jim má udržet ten současný standard, co mají. A nikdo tohle to neřekne a jenom se tam handrukuje procenta sem, procenta tam. Takže nestanovení toho cíle a pak nechte technikálně nastavit těm lidem, co to rozumí. Ale já jsem otázku kolegy chápal trošku jinak, a to spíš, jestli je nějaký cíl oficiální. Bylo to správně? No jestli je a jestli je správně. Jo, tak jeden z nich právě, odpovím a na tu první, tak jeden z nich je, a vy pochopíte, že to není úplně správné, tak například ve strategii dlouhodobé Evropské unie, která se jmenuje Evropa 2020, tak je jeden z nejzásadnějších cílů, tak je snížení toho ukazatele, který tady kolega tak krásně kritizoval, který jsem já také zmiňoval. To je to riziko ohrožení chudobou. Takže ty cíle jsou definované tímhletím ukazatelem. Takže to odpoví na tu druhou část otázky, že jestli je to správně, tak byste se teďka mysleli, že to není správně, ale já to chápu, že u těch oficiálních deklarací a cílů my potřebujeme nějaký cíl. A já tomu jakoby rozumím, jo? Není možné jakoby o tom vést 10 stránkou rozbor, potřebuje cíl a ten se pak sleduje. To, že je to nedokonalý, tak je důležité, tomu rozumím, ale já bych částečně bránil tu potřebu dát ten cíl. Ideálně bychom se dávali přímo každého člověka a chtěli, aby těm lidem bylo lépe. Ale v současné situaci tak takové informace nemáme a tak pracujeme s těmi výběrovými vzorky a používáme pak ukazatele, které jsou nedokonalé. Podle mého názoru, jak se dají proč? Co se týká hranice chudoby, my jsme na to nedávno narazili předevčírem. Jestli je srovnatelné měření evropských zemí a potom Americe,
kdy jsme měli údaje jenom o jako rodina nebo households, čtyři členy, kteří se, jak jsem slyšela, počítá jinak. A ty údaje, ty hranice jsou asi jiné, kde se nezapočítávají nějaké benefity, které oni dostali. To jsou to je detaily, to je tak hranice, když ty hranice podle ty domácnosti rozdílná a navíc existují různý typy započítávání těch spotřebních jednotek takzvaných, třeba OECD má jednu, Eurostat má jednu, se drobně liší, ale ta metodika jako taková by šla v Americe uplatnit taky. Ale jsou tam třeba rozdílnosti zajímavé v těch ukazatelích. Hodně často se srovnává třeba Gini koeficient, jaký ukazatel nerovnosti v Americe a v České republice. A zapomíná se na to, jakože srovnávat tenhle typ ukazatele v tak obrovské ekonomice, diverzní a v relativně malé ekonomice české je prapodivný, nebo prapodivný, jakoby zpochybnitelný a už ta velikost ekonomiky jakoby směřuje k tomu, že ty nerovnosti tam budou vyšší, jako měřený. Ale já tam osobně nevidím důvod, proč by to nešlo, ale vím, že Američani jsou podle mě rozvinutější v nalezání jiných měr měření chudoby, které jsou založené na spotřebě, popřípadě na kombinaci těch různých měr. Trošku myslím, že jakoby v některých směrech jsou možná dál než v Evropě, kde se používají aspoň v rámci toho Eurostatu ne úplně ideální ukazatele, myslím. Bych tam odkázal to, co jste zmiňoval, OECD, Organizace pro hospodářskou spolupráci a rozvoj, tak to je členská země, Česká republika i Spojené státy americké, takže tam je to přímo srovnatelné a pokud to jde nějak dělat srovnatelně, tak to dělají oni dobře. Samozřejmě to bude také nedokonalé. Já bych jenom chtěla upozornit, že když jenom to srovnání v rámci Evropy, je to problematické, a když to bude ta míra chudoby je vlastně dána pro každý region, jako je dána pro každý stát. Tím pádem u nás se to odvíjí od našich příjmů. A protože naše příjmy jsou víceméně rovné, ale tu rovnost máme poměrně vysokou, teda aby se vyjádřila, tak ten koeficient S80-20 je nás 3,5 a třeba ve Španělsku je to 7, Německu je to 4,5, když se tak nějak srovnáváme části Německy. Takže já jsem si říkala, že prostě není ten hlavní problém. Ten problém je, kde jsme na té hladině a když se podíváte na ty chudí lidi, jako opravdu, co u nás mají a třeba na ty v Německu, tak si myslím, že toto je problém a my už tady prostě měříme něco a jakoby zapomíním, ty ukazatelé na oku vypadají dobře, protože pokud se podíváte právě na ten výsledky, tak to vypadá opravdu dobře, nemáme lidí, kde je 6% domácností, které to výrobu chudoby a ten je jako jedna ze zemí, co má nejmí v té Evropě. Je to prostě až pomalu zázrak na naše podmínky. Já myslím, že naše střední třída je vlastně relativně chudá. Že pokud by se stanovila ta hranice pro celou Evropu, tak budeme daleko níž. A já si myslím, že celkově právě dělá hodně v tom, že třeba i pro ty důchodce a valorizaci důchodů a tak dále nepočítá spotřební koš jako klasický tu míru, protože tam je prostě problém celkově s tím průměrem, to je nedostatečná míra. A snaží se počítat ten koš tak, že tam na tom, co by důchodce spotřebovali, co potřebují. A potom jakoby se odpíchne od toho. Takže když třeba náhrazy jsou léky, tak ty důchodci jsou daleko víc potřebné na skupě, ale to podle mě jako, když nerovnost je u nás problém. To mají základní. Takže to by se dá a pak jako bych vás chtěla podpořit dát té činnosti, no to je strašně jednoduché relativizovat a vy to krásně relativizujete, já to taky rád relativizuju, ale to bychom se nikam nedostali. Já jsem začal relativizovat pak tadyhle, na začátku toho svého prvního prosu a někdo mi tadyhle šepnul, ať jdu k věci, tak jsem vytáhl nějaké číslo nedokonalé a pak se bavíme o těch nedokonalostech těch čísel a ne možná o tom problému samotném. A tak jak teda se dám, že ty čísla existují, proto když by se ta úroveň chudoby stanovila pro celou Evropskou unii, tak ty odhady jsou, už bohužel vymysleli kolegové přede mnou někdy v roce 2007, takže to nemůže napsat sám a samozřejmě tam Česká republika vychází tak, že většina obyvatel České republiky žije v chudobě.
A druhá věc je, když to je, takže to je na nějakou tu nadnárodní úroveň. Druhá věc, kam se můžeme ještě podívat relativně dobře, tak je ta regionální úroveň. A prostě u nás si nemusíme si jít na jednotlivé lidi, že jo? Každý se lišíme, ale i mezi kraji tak jsou výrazné rozdíly. A jeden rozdíl, který nejmenovaní kolegové před pár měsíci publikovali, tak se dívali na rozdíly v cenových hladinách. A prostě v Praze je mnohem dráž než třeba na Vysočině nebo v Ústeckém kraji. Takže i když, a bavili jsme se tady o starobních důchodcích, kterých tady máme přes 2 miliony, že to je významná skupina s omezenými příjmy, tak když se podívám bez ohledu těch různých cenových hranic na důchodce v Praze a v Ústí nad Labem, tak Ústí nad Labem jsou nějaké průměrné důchody a v Praze jsou nejvyšší důchody. Když zohledním ty cenové hladiny, tak v Praze jsou najednou důchodci nejchudší. Ty ceny, kterým oni tadyhle čelí, tak jsou výrazně vyšší. A naopak důchodci s usměrnou možná trochu překvapuje, tak když zohledníme cenu hladinu, tak jsou, jakoby mají nejvyšší příjmy, patří těm nejbohatším. Takže jako ta relativizace, to mě očividně baví. Nevím, jestli se tím někam dostáváme, každopádně jasné, že je to plastický problém a jak jste říkala, jako je postava po těch jednotlivých skupinách, nebo ještě více, že jo, když tady máme a spoustu sociálních pracovníků a dalších lidí, kteří opravdu, kteří tady ještě nejsou zastoupení mezi námi, kteří opravdu denodenně se věnují práce s lidmi, kteří jsou ohroženi chudobou, nejenom pro nějaké starecké definice, ale doopravdy, tak abychom tomu asi většina z nás nějak tohle rozuměli, tak to jsou ti lidé, kteří teda taky každý den ráno vstávají a vidí smysl té své práce. Já bych tady reagoval na ten způsob řešení, prostě, jak se tady mluvilo o tom vyšším zdanění těch vyšších příjmů. Podle mě v demokratickém systému je to neproveditelné, protože když zdaníte vyšší příjmy, tak okamžitě prostě zahraniční podnikatelé nebo podnikatelé prostě budou danit v daněvých rájích, že jo. V současné prostě každý rozumný podnikatel daní někde jinde než v České republice, protože proč by měl danit jako tady nebo někde prostě, kde jsou vysoké daně. Když zvýšíte daně, tak prostě tady nebude danit nikdo. Čili v demokratickém systému to je neproveditelné. Jediné řešení prostě je, když zvýšíte zase důchody, tak nevíte zase z čeho to brát a porost vám státní dluh. Čili jediné řešení podle mého názoru je národohospodářský plán, který propagoval už Lenin a bylo to teda za socialismu, kdy státní rozpočet byl vyrovnán. Jo? No a vlastně ta regulace těch příjmů se určovala centrálně. No a takže státní rozpočet byl vyrovnaný, ovšem zase tam byl určitý problém s tou ekonomickou dynamikou. To znamená, že ten demokratický systém, v demokratickém systému ten nutně vede ke krizím, protože když máte výše velké příjmy na jedné straně, u malé skupiny lidí, tak co jeden člověk víc než 4 nebo 5 medlíků nesní, koupí si auto, dům a více nepotřebuje. No a u těch méně placených tam chybí kupní síla, čili nutně to vyvolává krizi z nadvýroby a ten systém je neživotný. Čili ukazuje se, že nějaký ten autoritativní režim bude asi optimálním řešením. A kromě toho jeden středověký myslitel, myslím, že to byl Rodrigo Arriaga, který je italského původu a žil taky v Praze, tak říkal, že demokracie je systém, který je v pekle, že vždycky ty lidé si zvolí toho největšího zločince, který jim potom vládne. A Václav Havel zadleskal. Ale to musím vyjádřit, tam vyjádřit těma věce. Po těch aférách s daňovými ráji, které byly ve Francii, v spojitosti teda i s týmem François Hollande, tak Evropská unie připravuje regulace úniků financí do daňových rájů, protože se spočítalo, že takto uniká asi 3,5 bilionů dolarů, přepočtu na dolary, mimo ekonomický prostor Evropské unie. Čili vznikají snahy, jak regulovat tyto úniky. Zda budou úspěšné, nevím, ale
aspoň jsou pokuši. A pokuši systém. Ne, to jsou regulace přece patří k demokracii. Ne. To je rozdíl mezi demokracií a anarchií. A pak je jenom taková poznámka k tomu výkonu, no, dynamice toho sovětského režimu, jakže nebyl dynamický. A tam je právě problém, že tu dynamiku měl, ale jenom v období, kdy mělo centrální plánování autoritu. Jo, existují studie, například jeden autor současný, jmenuje se Mark Harris, tak shrnuje všechny bádání, které byly provedeny a říká, nejvrcholu sovětská ekonomika dosáhla v 50. letech. Pak začal rozklad toho autoritativního řízení a nastává úpadek. Jo, tam je ten problém, že který vrtá hlavou mnoha, že jo, marxistickým ekonomům, zdali socialistická ekonomika, nebo zda ekonomika vůbec, která, řekněme, socialistická ekonomika, zda potřebuje direktivní plánování, nějaké formu autoritativního řízení, nebo ne. Jo, ale pak říká další otázka, zdali i současný kapitalismus nakonec nepotřebuje nějakou formu autoritativního řízení. Jo, to je další otázka. Tak jo, jsou rád, že ty mý oblíbený témata nemusím přivádět do té debaty já, že to děláte za mě, takže děkuju. Benjové ráje jsou jedním z mých koníčků a pro fyzické osoby je to jednoduché. Pro firmy je to mnohem složitější, ale že jsem rád, že to jste nenačala. Když tak odkazuju nám třeba můj web nebo blog, kde je o tom více. K těm fyzickým osobám, pokud byste mluvili o bohatým, že jo? Češi, co jsou bohatí, pokud tady žijí 180 dní během roku, víc než 180 dní, tak se dopouští podle mě trestného činu, pokud tady neplatí daně. Takže pokud jakoby Ivo Rity a Petra Kvitova platí daně v Monaku, tak naprosto si to můžou dovolit podle současných zákonů a právně podle mě není proti tomu moc co říci, morálně jinačí otázka, ale je v tom zapošteno to, že oni tady nestráví víc než 180 dní, že jo? Petra Kvitová je na turnajích a kdo ví kde, Ivo Rity, která nevím kde je, ale je to tam jasně stanovené a dá se to jakoby, snaží se podle mě i co já vím, tak jakoby naše bezpečnostní složky a tedy tohleto u těch hodně bohatých lidí a sedla, když je to velmi náročné. To zdanění bohatých, podle mě zdanit bohaté lze, například Británii, naprosto standardní demokratické země, tak daní bohaté více než u nás. U nás není, že bychom je danili málo, ale teď, co ukázali kolegové taky v jedné studii IDEA, tak to strašně skáče ty daňové sazby u těch bohatých. Už je spousta změn nahoru dolů a chtělo by to spíše stabilizovat. Mě zaujaly ty myšlenky o demokracii a o té souvislosti s tou ekonomikou a čím dál víc mě napadají takové hrůzné myšlenky, kam se to ten východ Evropy vrací a co vlastně nastane. Tak jestli teda se Putin neucítil nějaký oheň v obilnici Ukrajině a jestli když se to hodně zjednoduší, tak jestli si neuvědomuje, že když na Ukrajině bude bída, hlad, mrtví, ranění a tak dále, byť teda vyvolaný nějakými muži z Ruska a tak dále, tak teda demokracie je kaput, ano, vidíme Porošenko nešťastný, Julie nešťastná, a jestli teda vlastně demokracie upadne, tak Putin si zamne ruce a čeká, až bude vhodný okamžik, aby udělal chňap, jako to udělal na Krymu, a jestli potom podle podobného téhož Putin si říká, no jo, já to udělám, ale nade mnou takhle jedna chňap, to je Obama, a druhý chňap jako Čína, která jako na to jde jinak, ale prostě Čína by ráda taky, a potom přijde spekulant, jako myslím tím autor spekulativních teorií, a řekne, no jo, no tak
ještě k tomu trochu eboli a máme tady tu třetí světovou, jak se říkalo, že teda bude v říjnu. Tak jestli teda tyhle, jak teda souvisí tyhle ty procesy a teda ta situace v některých státech, ať už je to Ukrajina, není to jeden kout světa, kde jako to vypadalo dobře a je tam hlad a ten teda podporuje i agresivitu, že jo? Víte, že na Ukrajině je demokracie, jo? No já, jako oficiální zdroje to tvrdí, já jsem na Ukrajině, já jako nevím, zdroje jsou, některé zdroje říkají až po to, že tam vládnou fašisti a podobně. Takže já nechci říkat, jsme na ekonomické debatě. Jsme na ekonomické debatě. Já jenom, já vám vlastně neodpovím teda, ale takový poznatek, vždycky je zajímavý, jak tyhle ty debaty o nerovnostech se dostanou do naprosto jakoby takhle těch ideologických extrémů, že to je buď to demokracie nebo autoritářství, buď to komunismus nebo neoliberalismus. Přitom jakoby prostě v těch problémech, kterými se potýkáme my v České republice, jsou takové drobnosti, jako že například jako český stát tratí neexistencí nějaký jako koncepčního přístupu k sociálnímu bydlení miliardy ročně. Ne? A to jsou ty miliardy, o kterých prostě šetří v těch organizacích. Existují výzkumy, které ukazují, že jeden z největších motorů dlouhodobé nezaměstnanosti je zadluženost navýšená exekucema. Protože ty lidi mají exekuce na příjem a oni jsou vytlačovaní z oficiálního trhu práce, mají nějaký neoficiální práce, oni nechtějí mít oficiální práci, protože je jasný, že cokoliv na nezabavitelnou položku jim srazí exekuce. Oni s tím dostávají prostě do toho prekariátu, jsou vytlačovaný, platíme důsledky sociálního vyloučení a jeho řešení. Jo. To jsou prostě drobné změny, které by se dělali dělat v takové každodenní politice. Sociolog Merton měl dělat teorie středního dosahu, tak tohle to jsou prostě řešení středního dosahu, které ale ve výsledku můžou pro ty problémy středního dosahu, kterými tady trpíme, mít jako docela zásadní dopady. Jo. Takže podle mě ne každá debata o nerovnostech a se musí končit v takovémhle jako dilematu, jestli teda máme ukončit demokracii. Jo. To je taková poznámka. Já budu reagovat, to si nemyslím, protože ty drobné problémy, tak sice jeden se vyřeší, druhý možná taky, ale najednou se vynoří 100 nebo 1000 stejných problémů, a to proto, že jsou generované nějakým základním nastavením toho systému. Jo, jak jo, ukazují třeba studie Jana Drahokoupila, tak tady, který se zabývá právě jo, těmi přechodovými ekonomikami ve střední Evropě, jako takzvanou tranzicí, a ten ukazuje, jak prostě určitá neoliberální doktrína, chápaná ještě specificky, že jo, tady na místní poměry, tak ovlivnila ekonomický vývoj, ukazuje prostě různé paradoxy s tím, že prostě ty problémy, kterými dnes čelíme, tak nespadly z nebe, ale mají prostě svůj vývoj, který sahá prostě až těm na začátek těch 90. let. Čili se to týká, že jo, neoliberalismu. Já souhlasím v tom, co jsou příčiny těch problémů. Nedělám si iluzi o tom, že ty třeba dva problémy, o kterých jsem mluvil, vznikne náhodou. Je jasný, že prostě je někdo udržuje při životě jako důkladným lobbingem, jako když je to advokátní komora, nebo kdo má zájem na udržení toho současného stavu. Že to má systematické příčiny, s tím souhlasím, ale myslím, že ty řešení jsou pořád jakoby řešení středního dosahu, který reagují na ty jednotlivé věci. Jo. Nebo aspoň se to snažím věřit. Teda. Horší, když se ukáže, i toto je neřešitelné. Jo. A těžko, na to přijdeme, dokud jistě, to nezvíme. Co je na otázce? Kdy je nezvíme, jo. Já mám otázku na všechny panelisty. A to je, asi jste se všichni tři shodli na tom, že zde existuje nějaká nerovnost a že by se s ní mělo něco dělat. A já bych chtěl slyšet od vás každého odpověď, jakým způsobem jednu věc, jeden nástroj, který myslíte, že je nejzásadnější a který by nejlépe pomohl k tomu lépe nastavit to snižování nerovnosti. Děkuji. Tak já jsem vyjádřil skeptický názor, si mohu začít, že můžeme klást prostě tu otázku, čemu vůbec můžeme věřit.
že neexistuje tím pádem žádné dané jasné řešení. Na tom se myslím dneska shodnou všechny politické proudy, od středních proudů přes levicové, pravicové, ty krajní proudy, jak na pravici, tak na levici. Jo, ani Orbán tomu nemá jasno, jo, jak to bude dělat. Ale můj osobní názor na to je, že prostě je zapotřebí vytvářet aspoň sociální nebo politické podmínky pro možnost tohoto řešení. A těmi podmínkami, abych to vyjádřil asi tak, je prostě určitá emancipace toho prekariátu. To musí být emancipace, prekariátu, že jo? Ta revoluce změna zásad systémová nespadne z nebe. To není mana. Doufám, že mi to nevyžede. Václav Milanský v nějakém rozhovoru, který jsem viděl, říkal, že jakoby se hlásí k levici, ne protože si myslí, že by levice jako měla řešení problému současné, ale že si myslí, že vytváří lepší podnebí nebo lepší návod, aby se teoreticky takového řešení mohlo najít. Jo. Já to převedu na to, já si myslím, že je dobrý začít drobnýma věcma, o kterých jsem mluvil, drobnýma nerovnostma v těch rizicích, které zasahují víc ten prekariát nižší třídu, jako to zadlužení, sociální bydlení, posílit mobilitu v tom vzdělávání, řešit drobné věci, aby se vytvořilo prostředí pro lepší nalezání nějakého konsenzu v těch složitějších otázkách. A to je jediná cesta, podle mě, která jakoby, je to jediná alternativa těm zásadním řešením, které tady jsou zmiňovány, myslím si. Jedno řešení, to je hodně těžká otázka, že? Ale na to nám obecnější odpověď bude jedno, a to je vzdělávání. Takže jako kdybych měl něco, jo, tak napíšu velký vzdělávání. A opravdu jako tomu věřím. Rád zmíně to i žiju, jak je dneska oblíbené říkat. To znamená, teď se tady vzděláváme všichni navzájem, doufám. A nebo včera ve středu ráno tak vnímám přednášky, kde se bavíme o trhu a takových těch obecných otázkách. A vzdělávání v podobě zaměřené na ty ohrožené těmi riziky sociálně slabých rodin, od školky, případně ještě před školkami, jo? Ekonomové rádi odhadují kdy na lidi máme vliv nejvíc a největší vliv jakoby učitelé zvenku, ale obecně jakoby na vytváření nějakých předpokladů pro budoucnost, tak je v tom nejnižším věku, někde kolem školky. Já když učím na vysoké škole, to už je úplně jedno, co já říkám, já na ně nemám skoro žádný vliv, takže jako moje práce je jednoduchá, mám výhodu, že dělám na výběrové škole na fakultě sociálního tunelu zvykali, že oni tam přijdou chytří už, jako jsou to chytří, to je jakoby škoda. Tak trochu posílím a jestli jsem dobrý učitel, tak akorát posílím ty nerovnosti, že ty šikaní. Takže by to chtělo, jakoby tam z začátku, jakoby na těch školkách a v těch základních školách, tak tam by to chtělo posílit prostě. A mimo jiné je to o tom, abychom se tomu víc věnovali jako tématu, a aby to byla pozornost, aby prostě ministr školství například nebyl, aby to dělal chytrý člověk a aby to měl silný, aby měl silný politický kapitál taky, jo? A aby prostě on mohl prosadit. Je to i o popularitě toho, je tady někdo učitel? Já jsem teda psycholog. Jo, to je skvělé. Ne, ale ještě bych to řeknu, já jde o to, aby to povolání, jako jedna z těch detailů, jakoby, kdybych to měl specifikovat, tak jedna z těch věcí by byla učinit to povolání atraktivnější pro vás, pro mladé lidi, pro mladší, ne aby ti vaši učitelé byli lepší, ale aby ti učitelé za 50 let byli lepší, aby vy mezi vámi, co jste chytří, co třeba ještě někdo, máme tady někoho z gymnázia, třeba vybírá si, co bude, tak aby ti chytří si vybírali, že budou učitelé. To nám jakoby strašně pomůže dlouhodobě, aby v těch zapadlých základních školách a školkách, kam nikdo nechce dělat, tak aby tam dělali co nejchytřejší lidi, ti učitelé.
A to jakoby to nás, jakoby to sebe bude jakoby dlouhodobě, na tom budeme lépe a ti lidé, co by jinak byli chudí a byli na tom špatně v těch oblastech, tak aby to bude tam. Případně ještě, aby ti nejchytřejší učitelé neučili někde na Londýnské nebo na Helichově, ale učili v těch zapadlých zemích, což se u nás systematicky neporkuje. A tak dál, a tak dál, a tak dál, ale to už taky, že jo, není to tady o vzdělávání, ale jenom, že to jsou ty věci, které bych rád odporil. Jenom si dovolím repliku. Tak jenom prostě ještě o tu otázku, abyste jde řekla. No, já jsem měla ještě otázky, takový jako nový komentář, který mi k tomuhle napadl. Já jsem nedávno pracovala na nějaký, nebo byla jsem na nějaké konferenci pedagogicko-psychologických poradních večer. Tam dělala jsem vlastně mapu rozmístění IQ v České republice na základních a středních školách. Proč o tom mluvím a co mě na tom zaujalo bylo, že v některých sociálně vyloučených lokalitách v současné době mladé generace opravdu existuje o půl až půl směrodatní odchylky nižší průměrná inteligence, než například, nechci říkat na městech, tam vždycky byly rozdíly, ale než, než třeba ve středočeském kraji celkově. To znamená, že už se děje nějaká selektivita té společnosti. A v těch sociálně vyloučených lokalitách zůstávají lidé, zřejmě, kteří mají nižší průměrné IQ. Dá se s tím nějakým způsobem pracovat a dá se teda nějakým způsobem jako pobízet ty kraje, aby jako šla ta mladá společnost nebo ty inteligentní lidé, nebo aby od toho zbyt aspoň nemizela? Když to bylo v sociálním učení oblasti, kde ten výzkum, který já jsem tady citoval, ukazuje, že menšina malých dětí, protože to bylo jedno z hlavních tématů výzkumu v sociálně vyloučených oblastech, absolvuje předškolní výuku, předškolní vzdělávání. A ten důvod není to, že by třeba Romové se báli to dát jakoby bílejím, nebo že by měli nějakou jinou tradici. Ty důvody jsou prostě většinou racionální, je to prostě cena toho, že to má nějakou cenu, to vzdělávání, ta školka většinou, a oni s tím, že prostě v drtí většině nějaký nezaměstnaný dospělý člověk domácnosti, tak je má kdo jakoby vzdělávat doma, jo. Tak to je možná odpověď na to, jako tady prostě nejsou složitý řešení, ať už je to navázání dávek, nebo naopak podpora prostě chudých lidí s financování těch školek, tak existují určitý řešení, které nejsou těžké a mohly by jakoby, tu mobilitu v tom vzdělávacím systému podpořit. Jo? Jinak ty výzkumy ukazují, že fakt vliv těch aspirací, které přiberete z okolí a vliv toho, kam se v raném věku dostanete do toho vzdělávacího stromu, je mnohem silnější než ten druhý. Podprůměrně chytrý lidi, kteří jsou v raném věku na gymnáziích, mají větší šanci na to, že se dostanou na vysoké školy, než výrazně jakoby, chytřejší studenti ze škol středního odborného vzdělávání bez maturity. Ono to jako nepřekvapí, ale prostě ta nerovnost tam je a není daná jenom tou inteligencí, je to daný tím vlivem sociálního okolí, který se projevil do těch aspirací a do toho, kam člověk zapadne toho systému v raném věku. A ty řešení, jaký třeba v tom potom nejsou úplně jednoduchý, diskutuje se o tom, ale já jako asi bych to nesváděl na IQ. Já bych nabídl dvě konkrétní řešení jako v odpovědi na tu otázku. A kdo z vás zná program doučování člověka v tísni, nebo se ho někdo i účastnil? Jo, rád, aspoň někdo zná. Takže třeba nadaní studenti z Prahy jezdí do severních Čech doučovat studenty po škole, kteří jsou sociálně slabých komory, možná je to i konkrétně zaměřené na Romy. Takže to je jeden konkrétní program. Druhý byl ze zahraničí, zkusím to říct nějak anglicky normálně. Slyšeli jste někdo o programu Teach for America? Nebo Teach First, je to v Británii? To je program, který je velmi úspěšný a v Británii je to jeden z nejúspěšnějších soutěží s firmami o čerstvé absolventy a nabízím jim, že jim umožní učit ve školách na omezený čas, třeba 2 roky a když je v té Americe nejméně, tak je to koncentrované na ty nejhorší školy. Takže to je prostě program nezisková organizace, která říká těm čerstvým absolventům Harvardu, pojďte k nám,
my vás zaškolíme a vy budete 2 roky učit v té nejhorší černošské škole v Harlemu. A prostě ti nadaní nejlepší absolventi tak tam jdou a učí a řada z nich pak zůstane učit. Takže to je jakoby jeden z cest. A měli bychom si jít obecně do zahraničí, jak tohle dosáhnout, Finsko, Korea, tak tam ty učitelé patří, jako budoucí učitelé, tak jsou bývalí nejlepší absolventi gymnázií a tak. Takže pojďme se na to zaměřit, pojďme si jít a pojďme to aplikovat tady. Kolegové, kteří se zabývají vzděláváním víc než já, tomu se opravdu jakoby nezabývám jako teoreticky. Ty by tadyhle to řekl ještě lepší než já. Tak já poděkuju Petrovi za hezké zakončení té naší debaty. Bohužel nám došel čas, ale protože vidím, že ještě jste nabití otázkami, já vás pozvu společně s Vítkem a přemístíme se do blízké restaurace. Ještě budeme chvíli tady, ještě to víno a tak, ale ukončíme to formální část nějak.